To, jaké máme ráno a jaký máme večer, z velké části určuje, jaký bude ten celý den mezi tím. Jestli ten den bude více v pozitivní energii, v pozitivní náladě, kdy máme to přirozené pozitivní očekávání, co úžasného se nám dnes stane, co úžasného život nám přinese do cesty, kdy jsme třeba emocionálně spojeni s tou vizí té naší inspirující budoucnosti a děláme nějaké kroky, které vedou k dosažení našich cílů, přání a záměrů, anebo jestli ten den je jako negativní, kdy jsme takové negativní energii, máme negativní myšlenky, podléháme té negativní spirále, kdy to všechno bude na nic, kdy ta naše budoucnost bude stát za starou belu, kdy jsme apatičtí, letargičtí, chybí nám motivace, prokrastinujeme, nic se nám nechce. To určuje často právě, jak trávíme ráno a jak trávíme večer. Zpravidla tu hodinu až 2 před spaním. Proto pokud ty vaše dny nejsou v souladu s tím, jak byste si to představovali, co byste chtěli v vašem životě prožívat během těch vašich dní, tak se podívejte na to, zreflektujte, jak trávíte vaše ráno a jak trávíte váš večer. Říká se, že ráno tvoří den. Když se ráno probudíme a investujeme třeba ten čas do nějakého ranního rituálu, kdy se naladíme právě třeba na tu pozitivní energii, na ten potenciál těch možností, které nám to ráno už přináší, je tam ta ráno, ta čerstvá, svěží energie a ten den je plný těch příležitostí a zázraků, které se nám můžou dít, tak když tuto vnitřní práci uděláme, tak to z velké části právě ovlivní trajektorii, průběh toho dne, jak se ten den bude vyvíjet, jak bude probíhat. Když si dáme ráno nějaký záměr, tak to neznamená, že ten den bude přesně pokaždé tak, jak si představujeme, protože nemáme úplně všechno pod kontrolou. Ale tím naším záměrem, tou energií, kterou vložíme do toho našeho dne, dokážeme z velké části určit, s jakou náladou, s jakou energií ten den se bude rozvíjet a vyvíjet. A říká se právě, že ráno dělá den. Když ten čas do toho investujeme do toho našeho rána, tak uděláme z 80% tu důležitou práci, která vede k tomu, že pak ten den se vyvíjí více, tak jak bychom si představovali. Ale abychom měli už dobré ráno, abychom ráno vůbec chtěli investovat čas třeba do nějaké meditace, do nějakých afirmací, do nějakého našeho osobního rozvoje, do nějaké sebepéče, aby se nám to ráno chtělo, tak to už ovlivňuje vlastně, jaký máme večer, tu hodinu až 2 před spaním. Protože pokud usínáte s negativními myšlenkami, s negativním očekáváním, s výčitkama z toho, co se vám stalo, co se vám nepovedlo, kdo vám co udělal a usínáte s tou negativitou a s tím očekáváním, co zase zítra se hroznýho stane, tak když si tu energii už dáváte do svého podvědomí, to, co máte v podvědomí, se pak musí během toho dne projevit a už to ovlivňuje, v jaké náladě se ráno probudíte. Proto pokud chcete mít už dobré ráno, tak už večer si vyzkoušíte dneska, napište si na papír, že já se zítra ráno probudím pozitivní, otevřený a budu cítit potenciál toho úžasného dne, který je přede mnou. A když si toto napíšete a dáte to pokyn do svého podvědomí, tím, že si to napíšete prostě, že se pro to rozhodujete, tak sledujte, s jakou energií se právě ráno probudíte. Takže abyste měli dobré ráno, začněte pracovat vlastně se sebou už večer. A protože jsem si tohoto faktu velmi dobře vědom, tak jsem vytvořil v průběhu mé tvorby ranní a večerní meditace, ranní a večerní afirmační nahrávky, které jsem v průběhu dal do různých online programů vedených meditací. A já jsem pro vás tady a teď na této stránce připravil možnost získat tyto vedené meditace, ranní a večerní meditace, ranní večerní afirmace samostatně, pokud nemáte třeba ten meditační program, ze kterých tyto vedené meditace pochází. A v tomto videu si právě řekneme, jak vám tyto dané vedené meditace, o kterých se dozvíte ještě na této stránce pod videem, můžou ve vašem životě specificky pomoci a jak vám můžou vytvořit nejen úspěšný a pozitivní den, ale celkově úspěšný a pozitivní život a přinést tu pozitivní proměnu tam, kde potřebujete. Protože když ráno dělá den, tak den tvoří týdny. To, jaké máme týdny, to tvoří naše měsíce. To, jaké máme měsíce, tvoří naše roky a jaké máme roky, takový máme život. Ale začíná to právě všechno naším dnem a začíná to naším ránem. A abychom měli dobré ráno, tak využijeme tu strategii a začneme na sebe pracovat už večer. A jaké vedené meditace jsem pro vás na této stránce připravil, které si můžete samostatně objednat a jak vám ve vašem životě mohou pomoci. Tou první variantou je vlastně balíček ranní a večerní vedené meditace, která je standardně v online programu vedených meditací pro čištění energetických bloků k manifestaci. Takže pokud tento program máte, tak už tam máte i tyto ranní a večerní meditace. A je to vlastně balíček ranní a večerní meditace, jsou to 2 meditace, které můžete získat pouze za 390 korun. A my v té ranní nahrávce vedené meditace využíváme právě toho našeho záměru, že vkládáme ty naše záměry do takové energetické koule,
to, co chceme, aby se během toho dne v našem životě stalo. Co chcete během toho dne, aby se ve vašem životě posunulo, aby se rozvinulo, aby se změnilo, aby došlo nějaké proměně, nějakému průlomu, tak my do té energetické koule právě vkládáme ty naše záměry, co chceme během toho dne manifestovat, co chceme, aby se stalo, a pak tuto energetickou kouli právě posíláme na té časové ose do naší budoucnosti a na energetické úrovni právě děláme důležitou práci, že připravujeme na té energetické úrovni tu úrodnou půdu pro to, aby ty naše záměry během toho dne se mohly projevit, se mohly manifestovat. Takže to je velmi krásná a účinná ranní vedená meditace. A k této ranní meditaci máte ještě večerní vedenou meditaci. To je zase čistící vedená meditace, která slouží k tomu, že si ji pouštíte večer před spaním, to třeba 1, 2, 3 hodiny před spaním, protože během toho dne, který prožijete, můžete prožít různé situace, různé třeba těžkosti, výzvy, spory, nedorozumění, kdy na sebe, ať už vědomě nebo nevědomě z nějaké situace nabalíte třeba energii, emoce, pocity, myšlenky, z těch situací, z těch třeba nějakých konfliktů, nebo jednoduše třeba z médií, prostě na vás dojde prostě nějaká negativita a vy tu negativní energii máte v sobě, máte ji ve své auře a my, pokud ji neuvolníme večer, tak my si ji bereme potom do toho našeho druhého dne a ta energie pracuje a ovlivní potom, jak se bude ten den zase vyvíjet. Takže my v této večerní čistící meditaci zase uvolníme tu negativitu, uvolníme tu negativní energii, kterou máme z toho našeho dne, aby nám právě zbytečně nezatěžovala ten náš spánek a nezatěžovala vlastně ten náš následující den. Protože tato negativní energie ovlivňuje průběh našeho spánku a když máme nekvalitní spánek, špatně se nám spí, máme ho málo, tak to samozřejmě ovlivňuje tu náladu, jakou máme potom během toho dne. Že jo, znáte to, když malé dítě nevyspané, tak je protivné, otravné, skoro nic nefunguje, nic mu nepomáhá. Když se pak vyspí, tak je prostě zlaté. A my to máme stejně. Pokud máme málo spánku, chybí nám ta energie, chybí nám ta pozitivita, jsme často negativní a podléháme více té negativitě. Takže tato čistící večerní meditace slouží právě k uvolnění té negativní zátěže, kterou máte z toho vašeho dne. A tuto ranní a večerní meditaci nemusíte používat jenom ráno a večer, ale můžete ji také používat pro nějaké období časové. To znamená, že si třeba v pondělí pustíte tu ranní meditaci a dáte si tam třeba záměry na ten celý týden. Nebo na celý měsíc, to je vlastně jedno. A tu večerní meditaci zase použijete třeba na konci pracovního týdne. Nebo na konci celého týdne v nedělu večer. Si ji pustíte, abyste očistili tu negativitu z toho celého vašeho týdne. Že s tím můžete experimentovat dle vlastních inspirace, jakým způsobem vám to bude vyhovovat, protože ne pokaždé, že si budete chtít pustit každý den do konce života tuto ranní a tuto večerní meditaci. Že to je ta první varianta, kdy si můžete vybrat vlastně ranní i večerní meditaci pouze za 390 korun. Druhá možnost, kterou jsem připravil, je zase balíček ranní a večerní afirmační nahrávky. Tato ranní a večerní afirmační nahrávka je standardně v online programu vedených meditací pro zvýšení sebevědomí a pozitivní zlepšení obrazu sebe sama, že pokud tento meditační balíček máte, tak tam máte již v té bonusové části tuto ranní a večerní afirmační nahrávku. A tato vedená meditace je vlastně v podstatě sada afirmací, pozitivních prohlášení, které tam posloucháte v tom meditativním stavu. A tuto nahrávku si můžete pouštět, tak říká název, se ráno anebo večer. Můžete samozřejmě také na začátku týdne nebo na konci týdne, místo ráno a večer. A využíváme právě tam podprahové pozitivní prohlášení, čili afirmace, které posloucháte buď v tom klasickém meditativním stavu, které působí právě na vaše podvědomí, kdy si vlastně dovolíte cítit energii těchto prohlášení, těchto afirmací, které pozitivně programují právě to vaše podvědomí, to vaše myšlení, abyste byli správně nastaveni na ten váš den, na to, že pozitivně očekáváte, že se vám rodí dobré věci, že cítíte ten potenciál nekonečných možností a že využijete ty příležitosti, které vám ten den nabízí, protože se ráno na to nastavíte formou těchto pozitivních prohlášení, těchto afirmací. S touto nahrávkou můžete pracovat, tak jak říkám, formou, jeden, že si to pustíte jako meditaci, nebo také můžete třeba aktivně, že třeba ráno si budete čistit zuby, nebo budete cvičit, nebo chystat něco třeba do práce, nebo uklízet, to je jedno, a nevím, co ráno děláte, a že si tu nahrávku pustíte a budete to u toho poslouchat, u nějaké rutinní činnosti a dovolíte na sebe působit právě ty afirmace. A oni budou působit právě i tak na vaše podvědomí, nebo si to můžete třeba říkat do zrcadla a říkat si to nahlas se mnou aktivně, že můžete experimentovat s tou afirmační nahrávkou těmi možnými způsoby a máte právě zase balíček ranní a afirmační nahrávky
a můžete to opět získat tu kombinaci pouze za 390 korun a krásným způsobem doplní tu vaši práci formou právě toho pozitivního prohlášení, formou afirmací, které postupně uvidíte, že ovlivňují vaše postoje, vaše přístupy a že opravdu po letech afirmací začínáte potom během toho dne fungovat a začínáte vidět, že to na vás opravdu má pozitivní vliv. Další varianta, kterou jsem připravil, je ranní vedená meditace pro pozitivní a úspěšný den. Tato ranní vedená meditace není standardní v žádném online programu vedených meditací, je pouze v členství meditačního Netflixu, skrz které samozřejmě můžete získat přístup ke všem těmto meditacím, plus ke všem dalším meditacím a online programů vedených meditací v rámci právě členství meditačního Netflixu. Pokud byste chtěli více informací o této možnosti, máte odkaz také pod videem nebo na stránce medflix.cz najdete vlastně možnosti toho členství a co všechno konkrétně je součástí tohoto členství, protože tam máte v členství všechny ty vedené meditace, všechny programy, které jsem vytvořil, plus tam máte v ceně i ty, které teprve vytvářím a které teďka připravuji. Takže to je také možnost. A tato ranní meditace pro pozitivní a úspěšný den, a tu si můžete objednat samostatně pouze za 290 korun. A tato vedená meditace, jak název vypovídá, vám pomůže právě pro ten pozitivní a úspěšný den. A my v této vedené meditaci rozvíjíme 3 kvality. Je to láska, odvaha a síla. 3 kvality, které potřebujeme pro to, abychom vytvořili ten úspěšný a pozitivní den. A my tyto kvality probudíme v sobě tak, že si představíte, že jak kdybyste házeli kamínky do vody, které vytvoří takový ten ripple efekt. Když hodíte kamínek do vody, tak vám to udělá ty vlny, že jo, po té hladině. A my si takhle budeme představovat, že vlastně do našeho vědomí házíme tu energii těchto 3 slov. Láska, puf, odvaha, puf, síla, puf. Že hodíme tyto energie do toho jezírka, do té vody našeho podvědomí, našeho vědomí a tam dovolíme, ať ta energie se rozprostí a tím se probudí ty kvality uvnitř nás, abychom je potom mohli během toho dne využívat. A máte v této vedené meditaci prostor pro to si vizualizovat, jak chcete, aby se ten váš den vyvíjel. Jestli vás čeká nějaké obchodní jednání, máte nějaký projekt, máte nějaké třeba rande, schůzku s partnerkou, něco s dětma, něco ve škole řešíte, ať už je to cokoliv, co v vašem životě řešíte, tak si budete vizualizovat, jak chcete, aby ten den probíhal a vidíte se pak na konci toho dne, jak jste šťastní, vděční, hrdí na sebe, jaký to byl úžasný den, i když to nebyl třeba ten den podle těch vašich představ, o to nejde. Nejde o to, aby ten den byl přesně takový, jak si představujeme, ale aby na konci toho dne jsme se cítili, že jsme to všechno úspěšně zvládli, a že cítíme na sebe hrdost a vděčnost, jaký to byl úžasný den, i když třeba byl plný výzev. Že tato vedená meditace je dalším doplňkem, jak využívat právě sílu těch ranních meditací do vašeho života. A poslední varianta je ranní motivační nahrávka. Tato vedená meditace je standardně v online programu vedených meditací Já jsem dostatečný. A tato ranní motivační nahrávka je více v takovém inspirujícím, dynamičtějším duchu. Není to klasická jako relaxační meditace, je to více motivační, inspirující nahrávka, která vám prostě pomůže se ráno namotivovat na ten váš den, spojit se sebou, spojit se s možnostmi toho vašeho dne, který je před váma, abyste prostě byli pozitivně naladění do toho vašeho dne, protože ta vaše pozitivní energie, kterou probudíte, kterou kultivujeme ve všech těchto ranních meditacích nebo afirmačních nahrávkách, vám pomůže právě ten den úspěšně zvládnout a dělat ty kroky, které vedou k dosažení vašich cílů, že prostě máte už od rána tu pozitivní energii a ta pozitivní energie, to pozitivní nastavení, ten pozitivní přístup, ty pozitivní postoje, které máte z těch meditací, vám pomůžou pak lépe zvládat ty výzvy, které prožíváte během dne, lépe to třeba s grácí překonat, úspěšně to zvládnout, dosáhnout nějakých svých cílů, milníků, protože ta pozitivní energie prostě ovlivňuje průběh toho vašeho dne, ovlivňuje, jak se cítíte, to ovlivňuje, jaké děláte rozhodnutí a ty rozhodnutí určují potom, jaké děláte činnosti a to určuje, co se vám v životě vytváří. Že toto jsou možnosti, které jsem pro vás připravil. Věřím, že si některé vyberete, že se vám zarezonují některé, buď 1, 2 nebo všechny, to je jedno. A věřím, že se ranní a večerní meditace stanou pravidelnou pomůckou na té vaší životní cestě a že vám pomůžou k té pozitivní proměně, kterou hledáte a k dosažení vašich cílů. Proto se podívejte, jaké máte možnosti na té stránce pod videem, vyberte si ty meditace, které s váma rezonují, udělejte objednávku a já se na vás těším na druhé straně v členské sekci, kde se společně ponoříme do nějaké ranní a nebo večerní vedené meditace. Mějte se krásně.